Ok, takže ahoj lidi, vítám tady z toho videa a dneska tady budeme opět stavět náš obchod. Dneska budeme na to druhé patro, jenom tady sničím zvuk a jdeme rovnou na to. Ok, kolik jsme se tady vydělali? O, 10 tisíc, bracho. O, máme 15 tisíc. Za to už se dá něco pořádného koupit. Ale nevím, kde mám koupit to patro, tady jo. By eskalátor 20k. Dobře, 20k nemám. Jsem to přivěděl tady. Haló, prachy, prosím. Jo, až teďka se to rysvalo. Dobře. Dobře. Ty psy už jsou naštaný. Kámo, kdy přijde Emmet? Kdy přijde Emmet? Emmet, jsi tu? Uhele, to je kdo? Hvězda už jsem kaže. I s malým kidem, to asi mám to. Dobrý, střelili jsme tam eskalátor. Oh, tady máme killera. Killere, zdarec. Nebo kde to je? No dobrý, podíváme se, kdo tady je z mých friendů. Teďka tady je Nicky Starka, teďka přišel Lukas. Lidi, s Lukasem budou videa. S Lukasem dneska vyjde video večer. Takže tady máme Cirka Love, neboli Blety.cz, Lukas, ten, Roblox, ne, teďka nevím, moc se jmenuje. Lukis, ne, Killer, a tady Lukis. Hvězda šišla nakoupit pračku, tak nazdar. Tady hvězda, hvězda dvakrát. Jdeme zase spát. Dobrý, lighting, tady mám to vydělávat. Hoho, tak to je luxusní, no to vydělává aj tady. Lol. To jsem nevěděl. Takže než přijdu dolů, tak tam bude hodně. Dobrý. Asi si koupíme koberčák. Tak. Sedeme si dolů pro prachy. To už je to jak na Václaváku. Tyhle. Nemáte respirátor! Respirátor! Zapomněli jste ho! Ty kide, vem si roušku! Terkalové, vem si respirátor! Adibaury, respirátor! Geopardko, respirátor! Chytíte covida, šulini! No, tak to je, už si koupím areu. Tak. Samozřejmě covidu se nebojím. A máte to dodržovat, to dodržujte. Babiš zase. Já dneska budu dělat challenge, že si napíšu na kostku. Lockdown. Prodloužení nouzového stavu. Zavřený obchody a takhle. Hodím si kostkou a skáme, co mi padne. No, máme už tady koberec. První koberec. No. A tady máme checkout. Tady máme ještě za 5. Tak 3 musíme dojít. To kamo mi tam padlo. Dobře, to já si radši koupím. No tak. To co chci koupit vždycky nemůžu. To je na hovno. A to je jedno. Já mám černé srdce, ale to je mi absolutně jedno. Vajben, všechno tady nakoupím. Tak, co jste chtěl. To dáme. Střílíme tam ještě nějaký pěti dole. Zdarec, ty se jmenuješ já. Emmet, ne, Lukas, ne, Emmet, ten má ten face. Ty má ten rypák takový. Kamo, jak ono to uzeklo. Hochu, pán, šest, to mi jebe pomalu. Tady holka bez ksichtu. Dobře, máme sedm káče. Takže já tady nakupím v tento. No, ty kráso. Docela zadrahu nám to tady je. Tak, krapety tady máte. Já krapet nepotřebuji, já tady mám studenou podlahu, která mě sladí.
Zra mě schladí, já jsem černé srdce, ty jsou chladivé. Dobře, potřebujeme ještě 800. Hele, hoši, jo. Já vám něco řeknu. Já vám to tady teďka dám takovou zrychlenou jízdu. Musíme čekat, než nám to tady dojedu ty prachy. Takže až tady bude takových 50 tisíc, a to by trvalo dlouho, kolik 20 tisíc, až bude tady aj nahoře, tak vám to tady přejedu, takže spoha, počkej. Dámy a pánové, blížíme se k 40 tisícům! Já jsem si to říkal, až tam bude 20 tisíc, tady je 23, ale já myslím dole. Když se nám podívat dolů, pokud tam nebude, tak vám to zase zrychlím. Je to tady! 30! Outro. Tady si taky hodím do svého kapsáře. Máme 32. Jdeme, pánové, já tady koupím celý shop. Dobře. Tak. Co tady ta díra? Dobře. Ice cream tady dám. Tak dobře, máme design cream a ice cream jsem nikdy neměl a ani nechcu. Dobré. Se 8káček. Tak tady koupím ice cream frajťák. Friťák, který na něj koupím. Zajedeme rolem. Či tam nemáme něco. Měli by nám tady... už tady má iPhone. Nikisterka má už a jiný účes. Myslím, co furt platu s Nikisterkou, ty kovo. No to je hvězda, zdar hvězdo. Ty hvězdo. Tady Lukas. Lukas nemá obličej. Nazdar, Lukas. Bělmo. Lukas tam. Bělmo face mu budem říkat. No tady jsme se teda nevykápli pořádno. No, hele, máme na to, tak já koupím areu. Jsem si tady jenom hodil prachy do prdele. Mně tady nic nepřišlo, já si myslím, že tady není co koupit. Ale tak nic, tak to kupuje správný boháč. My sice nemáme prachy, my jsme chudí jako ten myši, ale to je jedno. Žijeme to, co máme, No, na to už nemám. Tak to je, naval prachy. Ty rozkopávačko, jinak ty rozkopnu vejpůl. Tak, dobré, takže máme tady. A zase zrychlujeme, mám tady naberou nějaký prachy. OK, lidi, máme tady 40 tisíc, 47, 48, takže teďka tady všechno vykoupím, teďka tady můžu vykoupit úplně všechno. Dobrý, tak, nový shop.
tak dáme asi start. Tak, už to tam dohladili. To jsem nevěděl, že to utratím takhle rychle. Nečekal jsem, že to takhle rychle utratím. Dobře, máme 10 tisíc. Ice cream party, tady už si... to zmrzli největší, než on. Co tady, Adi Bauri, vole, nechci zmrzlinu. Kde jsme to skončili tady? Tady v tento. Dobře. Na hřebitách. Tak. Pše. A co ta díra? Umíte to zabetonovat, halo. Dobře, máme 14 tisíc plus 20 někdy doma. Počím to vydělávat. Vážně jsem se na tom dělal jenom tohle. Takhle. Kámo, naval peníze. Co to tam říkají ty hodiny, naval prachy. Tak tady mi musí všichni navalit prachy, já jsem youtuber. Já chci candy store. To jsme ještě neměli. Protože tam budu mít dva salony. Dobře, takže tady koupíme candy stores. Všechny kendoviny, kokotiny do jedného hrnce. A co dneska vůbec zadem, kámo, pondělí. Velikonoční pondělí, lidi, ať se vám hezky koleduje, když máme ten pojevaný covid. Covidu se neboj, to je křivka. Je to jenom křivka, co jsem trtil. Dobře, aspoň, že je teda ta díra, že můžu se skočit, teda nemusíme vůbec tady chodit po eskalátory. Takže 6 a 8, 600 800. Já nechci jen z toho. Tady to ještě musím dodělat. Tak tady to máte, toto je lajzatka, to si na cestu. To je tohle, to jsem nikdy neměl. Všechno to tady asi nikdy neměl. Ten pocit. A. Dneska si odemkneme, co to bude ještě, kámo? Kolik, 10 dílů, jakož jsem slyšel, že tady to má mít 12 pater a tady to je druhý díl. Takže, Pound Store, Video Game, Office, Sub. Tak si koupíme tady věci na Office. A rybaury! A jako k čemu tě je 12 patrový obchod, dáte sem gásmon mekáč. Počte, rufo, jsou samý story, pokudinová. Samý office a please. Video games a takhle. Ale to já nevěřu. Nicméně, tak to je to nakoupím. O, je to za náma. To nesnáší ten pocit, když si chceš něco koupit a chybí ti jenom stovka. To nesnáší. Nebo se ti. Jsem to musím pojít stovka, ale normálně musím pojít za kýdy 10. Dobře. Tak tady si dodělám. Tak. Plus, blinders, to něco na plití, nebo to. No a ještě 4 káčko, tak jsem zaučil do. Dobře, toto je nějaký starý dědek, si senka přišel pro zmrzlinu. To jsem teda nečekal, že i starý děci si můžu kupovat zmrzlinu. Tak. Buď celo rád, máme to. A můžu se tady vzít něco na home office, nepracuji na home office, vole, je to blbost.
home office, že to prostě vymysleli. Ty týpek nemůže zajít znovu ani na plátku. Bracho. You are typ consumers natural, plus 2K. Jajky, co mi tady sejde? Něco dá aspoň zmrzlinu. Lukasinko, ne, Emeto, já si je furt pletu s těma avatarama. 6K plus naval. Tak, a to je náš poslední obchod, lidi. Náš poslední obchod. A já to tady pak ještě doodemknu, uděláme druhé, třetí patro. Že hele, new store. Tak já zkusím ten masakr. Co to je? Já jsem nevěděl, že to bude takhle, protože jsem si dělal více dražený. Vrch, že to bude ještě navíc takhle velký. Takhle! Ty co, ty odbyste, to je bludiště. Bludiště, lidi, vítejte v bludišti, ČTRčko. Nazdar! Už tady dobrou co máme žluté tričko, to vypadá spíš jako oka. To jste se mohli koupit vy. A nekud, naopak. Takže hochu. A můžeme tady zabetonovat díru, halo, a potřebuji povolat dědníky. Stropy. Do toho. Dobrý, máme jak stačíme koupit. Jsme to rodělaný. Jo. OK, lidi. Takže... jdeme von. To já se vidět, jak to můžu rozpovat. A já si koupit nový patro teďka. Je to. Nicméně lidi, to je všechno pro dnešní video. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like. A já se budu těšit u dalšího videa. A zatím ahoj!